Svérázný vesnický všeuměl musíš pomalu, jako na ženskou. Statečně vzdoruje samotě. Dcera mě přesvědčuje, abych se přestěhoval k ním. Si má starost, jestli mi nic nechybí. A ranám osudu. Chlap musí mít svou hrdost. Prosím tě, nech toho. Vynikající Vlastimil Bruský. Asi je to tak na světě schválně, že lidi, co k sobě pasují, se vždycky potkají pozdě. Ve smutné komedii. Náhodou je to báječná ženská. Nikdy. Nikdy. Smích se lepí na paty. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.